Na hradě Třekov v Ústí nad Labem bylo druhý květnový víkend pořádně živo. Konal se zde již 17. ročník benefičního festivalu Útulek Fest, který podporuje zvířecí útulky v Ústeckém kraji. Festivalu letos po dlouhé době přálo počasí, což se odrazilo i na návštěvnosti. Přišlo se ho užít 522 platících diváků, což bylo nejvíce od roku 2011. Radost z toho měla i osvědčená festivalová moderátorka Kytička. Atmosféra je parádní, je to letos po velice dlouhé době, kdy nám neprší. A my jsme opravdu šťastní, protože už jsme se báli bubáků předpovědi počasí, ale skutečně neprší. Lidi se baví, všichni mají skvělou náladu, máme tady výborné stánky s jídlem, samé dobroty vegetariánské, veganské, ale i masové, i sladkosti pro děti, i ostatní atrakce oproti loňskému roku. Lidi jsou k sobě milí a ohleduplní, pomáhají si i co se týče třeba psů nebo dětí, vzájemně kempují ve stanech, funguje to. Kytičku letos v moderování podpořil i herec činoherního studia Jan Plouhar. Mám ten festival rád, stejně bych tady byl, protože bych měl volno a když už jsem tady stejně, tak proč bych vlastně jako Kytičce nepomohl v tom postarat se o kapely a o prostě moderaci. Útulek Fest je o setkávání lidí, podpoře opuštěných zvířat a také samozřejmě o muzice. Té si během dvoudenního programu užili návštěvníci do sytosti hned na několika scénách. Festival zůstává i po letech věrný své punkové pověsti a takto na hlavní pódiu rozbalili třeba legendární punkeři SPS nebo punkroková hvězda poslední éry Mucha. Ovace publika sklidila i další legenda v ženském podání Zuby nechty nebo skapankový Yellow Cab z Německa. Od našich sousedů dorazila i kapela The Wakewoods a naopak přímo z Ústí nad Labem pochází Točílas, kteří na festivalu pokřtili novou desku. Točílas jako takové je vyloženě kapela, která není omezená nějakýma žánrama. Jo, takže je to deska samozřejmě rocková, ale zasahujeme do hodně oblastí. Jsou tam písničky v podstatě taneční třeba, ale ten základ je od roku. Účinkujících byla celá řada a vrchovatě bavili hlasité kapely zvučných men i písničkáři a alternativní uskupení na malé scéně. Skvělou práci ovšem odvedli i ti v pozadí, pořadatelé a pomocníci. Samozřejmě patří taky velký poděkování všem vystupujícím kapelám, také stánkařům, kteří tady připravili dopravný program. Měli jsme tady třeba Lukostřelbu nebo Tetování, který dokonce udělal úžasný projekt, že na jednom z festivalu nechali pomalovat skvělou speciální plachtu s motivem Útulek Festu, která se tady dnes vytražila a ten výtěžek samozřejmě bude součástí toho našeho výtěžku a ta krásná malba se vytražila za úžasných 5000 korun. Peníze ze vstupného i z vydraženého obrazu organizátoři smění za krmivo pro zvířata a postupně ho rozvezou do několika útulků pro psy a kočky. Ke zdaru akce přispěli také město Ústí nad Labem, společnost Collegium Bohemicum a řada dalších partnerů i dobrovolníků.